Táta zemřel v lednu 2020 na akutní leukémii. Předtím se už pár let ohlížel za svým životem a sepisoval vzpomínky na dětství ve válce, na novinařinu před okupací, taky na roky v disentu a chartu 77, která pro něj velmi znamenala. A taky na pád socialismu a svou pečlivou roli náměstka ministra zahraničí, ve které s kolegy dokázali odsunout sovětská vojska z Československa a nebo zrušit Varšavskou smlouvu. Pak na ministra obrany a kancléře Václava Havla a velvyslance v Moskvě. Táta nebýval moc spokojený z výsledky své práce. Byl prostě takový pedant. Neustále o sobě pochyboval a byl na sobě až nesmlouvavě přísný. A stejně tak byl přísný i na ostatní. Sám nekompromisní ve věcech etiky a morálky především. Chtěl to také od jiných. A když už věděl, že umírá, řekl mi, že by rád, aby na jeho pohřbu mluvil Petr Pavel. Měl v něj naprostou důvěru, jako v přítele, se kterým toho hodně prodiskutovali o obraně, armádě a budoucnosti státu třeba. Táta Petra Pavla podporoval v jeho kariéře náčelníka generálního štábu i v jeho vrcholné funkci v NATO. Ti dva měli k sobě vzájemně důvěru. Proto mě neudivilo, když mi v nemocničním pokoji táta řekl, že by si velmi přál, aby se Petr Pavel stal prezidentem. Bude to Putinova válka proti světu, řekl mi tenkrát, protože věděl, co se stane. A taky, že v marazmu doby by byl ten chlap prostě nejlepší možnou volbou. Takže já mám jasno.